Dobrý den a vítejte. Já jsem Lenka Malíková a dneska vás vezmu do Znojma. Znojmo má 34 000 obyvatel, je to druhé největší město Jihomoravského kraje. To je nuda. Víš co? Začneme znovu. Od podlahy. A nebo od podzemí. Je to už více než 600 let, co první řemeslníci a dělníci vzali do rukou své nástroje a začali kutat tyto chodby. Museli vykopat na 55 000 metrů krychlových rostlé skály. Pokud to přepočteme na vany, tak museli vynosit 275 000 van. To si teda mákli. Není však docela jisté, kam se tak obrovská masa materiálu poděla. Nicméně, ve Znojmě najdete největší systém podzemních chodeb a sklepů u nás a jeden z největších ve střední Evropě. Je dlouhý téměř 27 km a má až 4 patra. Sklep měl téměř každý středověký dům. Zřejmě to byla nějaká dobová móda. Pokud byste měli pocit, že vás turistická trasa bude nudit, tak zvolte trasu adrenalinovou a projdete se například takovýmto vodovodem. Mají pro vás připravené dokonce i bludiště. S překvapením. To budete koukat. V letních měsících probíhá v podzemí také ochutnávka znojemských vín. Na zdraví. A z podzemí se vydáme vysoko nad zem, na radniční věž. Věž byla postavena v 15. století, je to důležitá gotická stavba u nás a má 66,5 metru. Až do roku 1924 tady sídlil strážník, který hlásil čas, anebo třeba požár. Hned vedle věže je skvěle vybavené infocentrum. Načerpali jsme informace a pokračujeme na Masarykovo náměstí, ústřední náměstí Znojma. Jedním z nejkrásnějších domů na náměstí, ale i ve Znojmě, je dnešní Dům umění. Je ukázkou toho, jak znojemští měšťané prosperovali ve zlatém věku renesance. Prohlédněte si sklípkovou klenbu a arkádový dvůr. V 80. letech byl na Masarykově náměstí postaven Dům Die. Je to nejen jeho architektura, ale také umístění, které je trnem v oku pro mnoho znojemských rodáků a občanů. Ale pojďme hledat něco pozitivního, protože toho špatného už na tento dům bylo napsáno mnoho. Zkusme si ho třeba představit v jiné době a na jiném místě. A nebo si můžete dát kávu na vyhlídkové terase, kde máte krásný výhled na celé Masarykovo náměstí a žádné schody, jako když šlapeme do věží. Ale výtah nás sem zaveze. Takhle si představuji ve Znojmě chlebíček. To se mně líbí. Znojemské opevnění začalo být budováno už ve 13. století. Bylo nejlépe fortifikovaným městem mezi Prahou a Vídní. Opevnění bylo budováno v několika pásech a ze strany Rakouska bylo zesíleno ještě i věžmi. První hradební pás se dochoval téměř celý. Avšak po napoleonských válkách už začalo opevnění ztrácet smysl, protože se změnil způsob boje. Hradby tak začaly být bourány a také rozprodávány. Vlkova věž střežila nejdůležitější vjezd do města, vídeňskou neboli Dolní bránu. Komunikovala také s Loudským klášterem. Dneska tady najdete informační centrum, kde se dozvíte o všech důležitých vinařských akcích na Znojemsku. Během prohlídky hradeb se můžete podívat také do několika věží. A když zajdete do nové věže, tak se můžete sáhnout na různá brnění a nebo také na zbraně a vyzkoušet si je třeba. Toto je například věrná replika zbroje pro malé děti, které byly do tohoto navlíkány, tedy do té kroužkové košile. Já ji vůbec nemůžu udržet ani v rukách. V 19. století zatoužila znojemská elita po upravených parkových plochách inspirovaných duchem vídeňského Biedermeieru.
A tak vznikly Karolíniny sady za podpory místních mecenášů na ploše středověkých vinic. Při procházce rajskou vinicí narazíte na degustační stánek vín. Dejte si skleničku a vychutnejte si nádherný pohled do údolí Dyje, na zámek a na rotundu svaté Kateřiny. Velmi vzácnou památkou, kterou se Znojmo může pochlubit, je rotunda svaté Kateřiny. Byla součástí Přemyslovského knížecího hradu a co ji činí tak jedinečnou, jsou malby z 11. století. Přestože většina figur zůstává neobjasněna, můžeme se domnívat, že vidíme 19 přemyslovských knížat s prvním českým králem Vratislavem. Skrytý však zůstává význam gest či části oděvu nakreslených postav. Návštěvní režim v rotundě podléhá velmi přísným podmínkám. Je vpuštěno pouze 10 osob jednou za 15 minut. Uvnitř rotundy se nesmí mluvit a pokud je deštivé počasí, vstup je kvůli vlhkosti zakázán. Kostelů je ve Znojmě několik. Ten hlavní je chrám svatého Mikuláše. Vznikl ve 14. století a nahradil tehdejší románský kostelík. Vstoupit do chrámu svatého Mikuláše ve Znojmě znamená dotknout se historie, nechat na sebe působit umění a vnímat přítomnost Boha, jak napsal místní pan farář. A jeho slova pokračují. Přeji vám, abyste vstupovali na toto místo s otevřeným srdcem a myslí, abyste mohli vnímat důstojnou krásu a ticho a zachytili tajemství, které naplňuje náš život, náš svět i naši věčnost. Ve stínu kostela svatého Mikuláše se nachází dvojkaple svatého Václava ze 16. století. Jedná se vlastně o dvě kaple nad sebou. Je zasvěcená svaté Anně, Kateřině a Martinu. Svatováclavská se jmenuje po soše umístěné v průčelí. Pořádají se zde koncerty a výstavy. Začlenění Moravy k přemyslovským Čechám v první polovině 11. století vyvolalo potřebu lépe opevnit nechráněný úsek hranice. Starý velkomoravský hrad na hradišti u Znojma už nemohl vyhovovat středověkému válčení. Moravští přemyslovci si vybrali strategickou skalnatou plošinu, odkud měli kontrolu nad veškerým pohybem v údolí Dyje. Po ústupu Turků v 17. století hrad ztratil svůj smysl. Starý přemyslovský hrad byl zbořen a nový deblínský zámek na něj navázal v půdoryse. Na zámku se nacházejí výstavy, různé expozice, tak se jdeme podívat, čím chtějí návštěvníky zaujmout. Klasická asi půlhodinová prohlídka zámku je obohacena o dočasné a dobře propracované srozumitelné výstavy. Hele, omalovánka. Ty buchty jsou jak živý. Výstava ze života aristokratických dětí ukazuje výchovu dětí skrze hračky. A zajímavé je, že tehdejší děti dostávaly minimum sladkostí, ale například zvládaly velmi dobře společenské chování a několik jazyků. Mohutné budovy premonstrátského kláštera dodnes vypovídají o bohaté minulosti mocného opatství Moravy a Dolních Rakous. Nejen zlatá doba, ale také útrapy kláštera jakoby se odrážely na jeho vrásčité tváři. Vyplenění husity, josefínské reformy, tabáková továrna a kasárny. Klášter byl zejména využíván a používán. Ale v roce 2017 byl prohlášen národní kulturní památkou České republiky a podíváte-li se blíže, zjistíte, že se usilovně pracuje na jeho obnově a záchraně. A to je dobrá zpráva. Od Lounského kláštera jezdí turistický vláček. Jízda trvá 1,5 hodiny a má několik zastávek. A dokonce se tady dá i dobře zaparkovat, takže jedeme. Zastávka vláčku u rotundy nabízí možnost ochutnat vína v enotéce znojemských vín. Pořídíte si kartičku, tu si nabijete a ochutnáváte. Čeká vás 70 vzorků vín,
které vás provedou profilem znojemské vinařské podoblasti. Ochutnáte klasické odrůdy, regionální novošlechtěnce, ale i víno naturální, ledové či slámové. Minoritský klášter byl založen na předhradí Znojemského hradu ve 13. století. Po bitvě na Moravském poli zde byl až do roku 1296 pochován v kryptě padlý Přemysl Otakar II., náš král železný a zlatý. Dnes zde návštěvníci uvidí znamenité muzejní sbírky i dočasné výstavy. Území Jižní Moravy bylo osídleno již od dob starší doby kamenné. V klášteře najdete výstavu Pravěcí zemědělci, která vám ukáže, jak žili původní obyvatelé, co pěstovali, jak vařili, kde bydleli a jak byli pohřbíváni. Nezapomeňte určitě navštívit Muzeum motorismu. Je tady na 4000 exponátů. Auta, motorky, autíčka, kočárky, kola. Všechno je to doplněné figurínami, jsou tady řidičáky, tiskoviny, dobová rádia, hraje tady hudba. Skvělé místo. Děti pobaví stezka Huga Mloka. Začíná kousek za muzeem motorismu, je doplněná několika dřevěnými plastikami zvířátek. Začíná touto zvoníčkou. Ve Slunečnicovém poli u obce Chvalovice narazíte na pěchotní srub Zatáčka. Je typickým představitelem československého těžkého opevnění. Je to jeden ze 6 pěchotních srubů, které se podařilo na Jižní Moravě v roce 1938 vybetonovat. Tak já se jdu podívat do skladu munice. My se nacházíme v týlovém patře pevnosti, kde bylo zázemí celé pevnosti. V jídelně vojáci dostávali pokrmy, které jim vozili z kasáren a taky měli nárok na jeden teplý nápoj denně a ten jim vařili tady na tom vařiči za mnou. Vojáci z povolání měli nárok na své vlastní lůžko, zatímco vojáci základní služby se museli střídat o jedno lůžko ve dvou. Mělo to výhodu, že vlezli do teplé postele. Jenom velitel měl svůj pokoj sám pro sebe. Jestli chcete vědět o bunkru více, koukněte na speciál, který jsme natočili. A teď ještě pár tipů z blízkého okolí Znojma. Jestliže máte rádi víno, tak navštivte sklepní uličku ve Chvalovicích. Vždycky se najde několik vinařů, kteří drží službu a rádi vám dají ochutnat svá vína. Jestliže preferujete přírodní koupání, zajeďte si do Mašovického lomu. Je to 10 minut autem od Znojma. Pokud jste obdivovateli vyhlídek, zajeďte si do Hradiště u Znojma. Právě tady najdete kapli svatého Eliáše, odkud je krásná vyhlídka na Znojmo. Podle mého ta nejkrásnější. Znojmo je vstupní branou do Národního parku Podyjí. Je to náš nejmenší národní park. Během doby železné opony se z oblasti stalo liduprázdné hraniční pásmo, což vedlo k vytvoření nenarušeného přírodního prostředí kolem meandrů řeky Dyje. Nečekejte však rovinku, cyklotrasy mohou být značně kopcovité. Odměnou vám potom budou nádherné výhledy do údolí Dyje a na město Znojmo. V létě ve čtvrtek, v pátek a v sobotu chodí Znojmem po nocný. Vždycky ve večerních hodinách, jeho rozpis najdete na internetu. Na závěr mám pro vás 3 důvody, proč navštívit Znojmo. Dýchá historií, je tu spousta památek. Příroda Národního parku Podyjí je nádherná a podmanivá. Během celého roku je tu spoustu kulturních akcí a jako bonus výborný víno. A zdraví! Díky, pokud jste se vydrželi dívat až sem a nezapomeňte si zatrhnout odběr, ať vám neutečou žádná další videa. Naschledanou!